Petře, objev roku. Schválně. Kdo to bude? Vydrž. Dobrý. Ano. Objevem roku 2024 je Sofian Mešmeš! Sofian Mešmeš! Je mi 23 let a v mých 16 letech, když jsem s tímhletím vším začínal, jsem nečekal, že za fakt pár let tady budu stát a držet tohleto. To je neuvěřitelný. Děkuju moc naprosto každému z vás, díky moc. Děkuju moc všem svým lidem, kteří poslouchají moje písničky. Ukázali mi tímhletím, jak neuvěřitelnou sílu máme, protože tohleto jsem ani jednou nenahazoval k sobě na Instagram, vůbec jsem to nedával vědět a fucking love you, kámo, to je neskutečný, takže děkuju moc, wow.